Pokračuj. Děkuji. To je to nejhrůzné. Strašně nervózní. Rámečku musí ze zelená. Sedmého 1979 třetí. Tak poslouchejte tento příběh a buďte tiše. Loni, takhle v prosinci, na Vánoce, se chystalo, však večer něco důležitého se událo. Přišla za rodiči Lenička, že prej. Já chtěla by jsem bratříčka. Rodiče se na ní jen usmáli. Neboť nějakou dobu už na tom dělali. Však najednou je tady září a rodině se velice daří a v rodině se zaří. Píše se 7. kalendářní den a otec z porodnice slaví spěchávem. Však s mámou stále se domlouvají, jaké jméno dítěti vlastně dají. Chlapeček to bude náš, říkat mu budeme Tamáš! O pár minut později všichni tři z Tomáška se radují. Dnes už je to ale 33 let, co přišel na tenhle svět. Svět, kde obklopují tě přátelé. Svět, kde směješ se od pondělí do neděle. Přátelé! Kde slunce ráno vychází a večer zapadá. Svět, kde převládá jen dobrá nálada. Nyní už je spousta dalších lidí, co tě mají rádi. A to jsme hlavně my, tví kamarádi. Proto dnes všichni do Komárova stěli jsme se všichni slavití, aby s tebou ta krásná léta jsme slavití. Já nemám nic ostrého. Já mám jenom ruku. Ještě nebyl odjel. Dobré, nechám nejít.